Ahoj, já jsem Veronika a zvu vás na první ročník výstavy automobilových a motocyklových veteránů z období první republiky nazvanou Automobilové klenoty, která proběhne už 25. srpna zde na golfovém hřišti v Praze Hostivaři. Výstava udělá radost ne nadšencům automobilové historie, ale také rodinám s dětmi, protože i pro ně je připraven bohatý doprovodný program v tomto nádherném prostředí. Vedle klenotů na kolech se můžete těšit na projížďky automobilovým veteránem, ale i golfovým vozíkem, na šlapací autíčka pro děti, ale i velkou autodráhu, módní přehlídku, swingovou kapelu, retro market, kvalitní občerstvení, ale samozřejmě si budete moci vyzkoušet i golf, jak dospělí, tak i děti. Je toho opravdu hodně, co pro vás máme přichystáno a bude to skvěle strávený den. Tak doražte 25. srpna od 10 hodin do areálu Golf Hostivař. Já akci moderuji a těším se na vás za mikrofonem. Více informací najdete na webu automobilovéklenoty.cz.